Takže zdravím vás u dalšího videa. A tentokrát si zahrajeme jednu skibidi hru v Robloxu, což je Need More EQ. Takže jdeme na to. Začínáme jako brutální noob v posteli, prostě je už ráno, probudí se, anglicky neumím, takže to dáme takhle dál. A jdeme na to. Takže jdeme za tátou. Takže čau tati, čau syne. To jsem zase dám. A prostě jedeme dál. Takže on mi změří teplotu. To spíš vypadá, nebo ne teplotu ne, ale IQ, takže mám 10 IQ. To spíš vypadá jako nějaká pistol prostě. A jdeme na to, aby jsme nabrali nějak co nejvíce noobských IQ. Že tohle to uděláme. Že teď toto vypadá jako prostě nějaký Minecraft pes. Že má armor na sebe takhle. A běžíme za tátou zase. Že zase nám změří IQ 20 IQ. Takže jdeme na to na další. Tady zase asi. Že zase tady něco. Ještě tady šerka. Tady kapibaru, to je dobré. A zase nám ta změří teplotu. Takže prostě budeme mít třeba 40. Jo, takže 40 IQ máme. A jdeme na další. Schválně, co se tu tentokrát bude dělat. Nějaký jídlo. A zatím nic nevidím. Tohle třeba? Ne, to nejde. Takže jdu do garáže, nebo jo, do garáže jdu. A teď prostě třeba, nevím, je tady něco. Kouknu se tady, co je to za kraviny. A prostě letím zpátky do baračku, nebo jdu prostě, co? What the fuck? Kdo vypustil bazén? Takže letím zpátky prostě do pokoje nebo někam. Že okna nemůžu otevřít, ale kouknu se sem, tak to taky nejde. Takže teď jdu sem do koupelny. Takže zatím nic moc. Jo, takže mám otevřít okna. No takže OK, hero, jak chceš. Takže jedno a druhý. Prostě třeba teď, když se budu muset učit, tak já prostě, ježiš, mě se učit nechce. Zavřu si ty dveře, řeknu tati, já se jdu víc učit. A prostě skočím z okna, když se mi to nebude chtít dělat. Takže teď mi zase změří teplotu. No. Že 44 IQ je jenom tak málo, kámo. To je hrozně málo. Že jdeme na další. Že teď si máme jít nějak najíst. Že OK, jdu na to. OK, najedla jsem se a ještě by to mělo být jedno jídlo.
Ale nevím, kde je to další. Jsem to jakože nějak prohledat někde prostě. Takže nic nevidím. Ale prostě já mám si umýt ksicht. Že zase ho budu otravovat. (54), to už docela ujde. Ale stále mám málo IQ. Ale na konci se stane podle mě něco hodně divného. Takže v jiné hře se to jakože už stalo a ta byla úplně stejná. Akorát to bylo prostě jiný. A tu si zahrajeme na příštím videu. Takže teď si jdu prostě jenom. Takže teď si mám něco koupit. A jdu na to teda, ale nevím, kde zase. Tady ne. Takže třeba na počítači. Nebo to nemůžu tam pochopit. Že televizi tu zapnout nemůžu. Takže koukám. Já tady šprtský brýle. Fakt jakože dost divný. Že jdu na to, běžím takhle. Tím zadem zase. Takže no to je rychlejší. Teď změřme teplotu. Nebo IQ teplotu teda. A 84 IQ. No třeba budu mít IQ jako tam ta kočka, co visí na tom obrázku. Nebo na té zdi teda. A jdu na to. Takže. A teď mám se udělat jakože co. Mám si tam mít jakože zase něco koupit nebo co. Že to ne. Ale třeba tady v tom autě něco dělat nebo. WTF? Já to nechápu prostě. What the heck? Tak to je prostě jakože pro mě nemožný. Třeba jakože něco tady by mohlo být. Tady je něco. Takže teď jdu zase za tátou. Že prostě teď budu mít kolik IQ? 94. Takže to docela ujde prostě. Takže teď si jdu zase něco prostě naučit se do něco. Že teď se jdu zase učit chemii nějakou. Plus 60 IQ. Wow. Docela jakože dost nám to dalo. Že teď budu mít asi přes 154. Ujde to. Drink this magic juice. A to je tady. Ježiš, fuj.
Já to nechci pít, to je s nějakým mozkem, ale prostě vlastně, že to bude pít on, a ne já. Ona se mu rozervala ruka, nebo co. Takže jdeme zase za tátou. A ten nám změří IQ tak po 150. že jdeme na to. 254. Jo, dobrý. Ale stále je to málo. Takže prostě teď jdeme zase. Mám si koupit brokolici. OK, to bude trošku jakože divný, takže proč bych si kupovala brokolici? Nebo tohle je stopidlý brýle, jaký mám teď na sobě. A co teď s ní jako že mám dělat? Jak se to stalo? Mám ji jakože nějak, nevím, uvařit? Já myslela, že tam ještě bude pánvička. Takže teď jdu zase za tátou. Zase mi směří do 329. To už docela ujde, ne? Takže zase. A prostě teď